Město Kolín se rozhodlo podpořit letošní ročník mezinárodního mírového běhu. Mírový běh, neboli Šričimoj One's Home Peace Run v anglickém názvu, byl založený v roce 1987, kdy ho založil sportovec a filozof Šričimoj, takže se běhá už přes 33 let. A od té doby už proběhl přes více než 150 zemí světa. Tým běžců započal středu 26. června v Kutné Hoře a do areálu střední školy obchodní na Šťáralce dorazil kolem 10. hodiny dopoledne. Přinesl sebou mírovou pochodeň, která symbolizuje přátelství mezi lidmi a jejich další dobré kvality, jako je láska, mír a harmonie. I žáci dostali možnost do ní symbolicky vložit svá přání a vzkazy. Odtud běžci společně s několika místními zájemci vyrazili na cestu na Karlovo náměstí, kterou jim zpříjemnil kropicí vůz. Skupinu přivítalo vedení města a symbolickou pochodeň na okamžik převzal starosta Michael Kašpar. I ten mohl poté spolu s dalšími lidmi na náměstí zkusit uhodnout národnosti jednotlivých běžců, kteří se představili větou ve svém rodném jazyce. Našem týmu je zhruba 20 až 24 lidí z různých zemí. Může se samozřejmě přijat každý. Jsme moc rádi, že tady v Kolíně se k nám přidalo několik místních běžců. A samozřejmě se střídáme, je to štafeta, takže někdo běží třeba 5 km, 10 km, pak se vystřídá s někým dalším a zatím se sveze doprovodným vozidle a takhle uběhneme třeba i 70 nebo 100 km za den. Zároveň zazněla oficiální píseň mírového běhu a městu byl věnován děkovný list za vyjádření dobré vůle. Z Kolína pokračovali sportovci ještě ten den dále do Jičína. Kateřina Němcová, televize Kolín.